Je to furt málo pro mě, jako. Já musím říct, že jsem zvyklý jako na větší, a Monika je tady, je přišla, děkuju. Drž hubu. Přijde. Monika našla dvě peněženky, děkuju. Když tak klobouk tady nechám na zemi, kdybyste měli něco přispět, tak jako můžete, jo. Jsou tady dvě peněženky, jedna je kočička, nebo sova, nebo nějaký zvíře. A druhá je prázdná. Vysypaná, vole. Zahraj, tak jedem, ty vole, nechceš jít. Jedem! Je tady, prosím vás, bubeník, tady je od kapely Olivet, je tady bubeník? Já bych potřeboval bubeníka ještě. Je tady bubeník nebo šel na pivo? Tady je není bubeník, jo? Ubíj někdo na bubny, prosím vás. Ubíš to? Jestli to neumíš, tak to nedělej, prosím tě. To by šlo, Máme bubeníka, uměl by někdo na basu, prosím vás? Ubíj někdo na basu? Na pivní, vole. Je tady basák od Olibendu. Já vím, že jsem slíbil, že zahrám sám, jo, ale bubeník byl fajn, basák byl fajn, tak jo, tak jo. Já bych ještě potřeboval nějakou židli, abych si to podložil, nemáte jenom židli? Kapsa. Nemáte jenom v kapse židli? Já jsem židle. Bubeníka máme a nemáme tu židli, jo. Doma židli, tak židli. Kde se to bude velmi hrát? Prosím tě, pobuduj potichu, protože já jsem unplugged, jo, tohle byl koncert unplugged, bude to vysílat MTV příští týden. Je tady nějaký volumen? Jdem! Tamhle si dej druhý mikrák, tam dej mikrofon. Hele, slyšíte tu kytaru? Jo, je tam. Jo. Plaví. Je to lepší? Jo. Já jsem tady kytaru s babučou na baru o té rozladěný, ale najdu písničku, to nemá cenu ani to. Tak jsem připravený, prosím vás, Já jsem byl kdysi na Iron Maiden a oni dělali, jste připravený? Já vás neslyším, jste připravený? Já vás furt neslyším, promiňte. Jste připravený? Drž hubu! Já si připadám jak na Iron Maiden, děkuju. Tak... Já to budu mít strašně na hlas, jestli by to nežil slyšit. Dobrý to bude! Proč jsi, Kapela šla na večeři, protože budu být pstruha, šli ho teprve chytat tady z říčky, tak... Ono se bude trvat, možná, že to bude delší. Ale od kdy tady máme zíčku? A od kdy tady máme zíčku? Vy tady nemáte zíčku žádnou. Dobře, tak taky na kapela si dá utopence, já to vím rychleji, co? Já ještě jednu věc bych chtěl, abyste zpívali se mnou, nebo nehraju. A naučíme se slova. A jak to nebudete zpívat, tak se vám na to vyseru. Já to vím, je to jako rozladěný hodňátek, hoďme to za hlavu. Jedu takhle v rudě modrý trapantu, a cigaretu přilepenou na pantu, jaká by to asi byla paráda, kdyby se mi přilepila na záda. A celý den to zvyšníme, bubeníku, dej se mě, co to jde, jo, jedem. Jedu takhle v rudě
cigaretu přitrapantou. Cigaretu přilepenou na pátu. Nalouvej se! Jaká by to asi byla paráda, kdyby se mi přilepila na záda. A když letěču takhle v letě modrým trapantu, cigaretu přilepenou na pátu. Jaká by to byla asi paráda, kdyby se mi přilepila na záda. Jaká by to asi byla paráda, kdyby se mi přilepila a rychle! Jedu takhle za těmu ty trabantu, cigaretu přilepenou na pantu. A všichni! Jaká by to byla asi paráda,